Jaké je tvoje povolání, na čem se živíš? Takhle, já jsem vyučený prodavač, to jsem nikdy nedělal, tu školu jsem dochodil jen tak prostě, jo, aby mi dali výučák, takže ho mě nikdy moc nezajímalo. A s bratrem nevlastním jsme provazovali diskotéku, jenže tam mě moc nechtěli, já jsem tam byl furt u dveří, takže furt samý problémy. A spíš se mi teda vyhledával já, protože já jsem furt hledám tu hranici, kdy mám dost. Já ještě nevím prostě, kdy mám dost a tady čekám kvalitní bojovníky, který prostě tady jsou a budou. Když přijdeš tam, jsi takový hodně na motivovaný, což je správný. Ale zase, když všechno člověk sadí na jednu kartu, tak karta nevyjde, tak jsem docela podrazej nohy. Předpokládám, že ty asi ve vesnici, kde na Kutný Hoře bydlíš? Kutný Hoře, no. Že asi okolo známe, tak všude se tím prezentuje, že jsi fighter. A teď si všichni lidi takhle berou teď, protože třeba úplně nevědí, jak tam seš a ty třeba prohraješ nebo nezvládneš to, jestli jsi ustál to, že v očích těch lidí padneš. Můžou si to myslet a každá moje prohra, která by měla být, tak mě vystřelí ještě vejš. A dál. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.